Strana 38, cvičení 3, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda lze daný trojuhelník narýsovat. Nacházíme se na opakovací stránce. Já si myslím, že byste nyní měli být schopni se rozhodnout, o kterém trojuhelníku prohlásíte tohleto rýsovat D a tohleto mm -mm, to rýsovat nebudu, protože to narýsovat nelze. Takže se o to pokuste, přerušte si video, no a potom se sejdeme k nějakému porovnání našich řešení. Tak jdem na to. Narýsováno, vlastně nenarýsováno, ale rozhodnuto to, co lze nebo nelze narýsovat. Úloha A trojúhelník KLM. Délka strany KL rovná se 6 cm, délka strany LM rovná se 4 cm, délka strany MK rovná se 2 cm. Podle čeho jste se rozhodovali? Hm? Trojúhelníková nerovnost, to bylo ono. Takže součet dvou stran musí, být vždycky větší než délka té třetí zbývající strany. Když jsme si ukazovali zjednodušující pomůcku, že nám stačí se podívat na dvě nejkratší strany, takže 4 cm plus 2 cm a tu porovnat s tou stranou Zbývající rovná se 6 cm. Abychom trojuhelník mohli narýsovat, musí být vždycky tento součet větší, takže tohleto rýsovat nebudeme. Trojúhelník ABC. Délka strany AB rovná se 10 cm délka strany BC, 5 cm délka strany C a 6 cm zase. Vezmeme ty dvě nejkratší. 5 cm plus 6 cm a porovnáme s tou zbývající, to je 11, což je víc než 10 cm. Ano, tohle budeme rýsovat. Pro jistotu se podíváme ještě na kombinaci ostatních stran. 10 plus 5, 15 víc než 6, 10 plus 6, 16 víc než 5. Výborně, takže tohle to narýsovat lze a poslední trojuhelník OPR, OP, dlouhá 8 cm, PR 3 cm, e, RO, to je jazykolam, 4 cm, dvě nejkratší, 3 cm plus 4 cm, rovná se 7 cm, a to je dokonce menší než 8 cm. Takže tady máte zakřížkováno, že tohle rýsovat nebudete. Podíváme se na řešení, nelze, lze, nelze, tady jsou dokonce všechny ty možnosti, takže svítíme všude zeleně, no a máme tady trojuhelník, který lze, takže ještě takový úkol navíc, co kdybyste ho narýsovali?